pištoli, a co stojí cokoliv. Nešetříme na chlapci, ta pošta hní do kapci. Když dá rukyč písmena, stane se s ním proměna. Uráž je lepší než pytel zlata, tohle mě kdysi učil můj táta. Polka nebo kluk, je to asi fuk, dýchej zhluboka a ztratíš trému. Polka nebo kluk, teď už ani muk, mnozí štěstí přeje odvážnému. Ztratíš trému.